Tak čau tady tady ke Michal, vítám vás u téhleté speciální informačky a je to jak jste se možná poznali znátu, tak je to pozvánka na stream, který bude probíhat tuto sobotu, či to znamená pozitři, zkáme čtvrtek první a bude probíhat v sobotu teďka 3. března od 4 hodin odpoledne, takže doufám, že dorazíte. Nebudu streamovat já, bude streamovat kámoř, se kterým se znám už nějaký ten pátek, krok zpátky a No, bude streamovat, bude streamovat na mém kanálu, takže doufám, že, že dorazíte. Odkaz na ten stream najdete dole v popisku videa. Budeme streamovat hru, která se jmenuje Crash Bandicoot. Bandicoot, no. Věřím, že spousta z vás tu hru zná, je to hra, která je pomalu 11 let stará, ale bude to asi taková novinka na mém kanále, ještě jste to u mě neviděli. No, tak jo. Čili, ještě jednou připomínám, tuhle sobotu, 3 března ve 4 hodiny odpoledne. Buďte na tom odkazu, co najdete dole v popisku. Tam je stream. A budeme streamovat, bude to celkem sranda, protože on je to taky takový blázen pomalu. No, nic nic vezlím. Ale jsi blázen, to sám o sobě říkáš. Takže věřím, že se spousta z vás nasměje. Já tam budu jako moderátor, budu hlídat chat. Budu hlídat, jestli stream jde v pohodě, tak jo. No a Doufám, že se spoustu z vás uvidíme na tom streamu. Říkám, přijďte se podívat, určitě to bude sranda, určitě se nasmějete a... No. Za... někdy u streamu, za, zase u streamu, někdy u dalšího videa zatím. Čus.